Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Já jsem Monza. A já jsem Pospa. A my vás po dlouhé době vítáme u další pozvánky na livestream. Co pak budeme streamovat tentokrát? Tentokrát si zase po hodně dlouhé době zastreamujeme Microsoft Train Simulator. No a pověz nám, kdy pak bude následující stream? Následující stream se bude konat tento pátek, to je 11. října roku 2019 a klasicky budeme streamovat od 20 hodin. Bude to pravděpodobně nějaká zvláštní jízda na trati 310, podrobnosti se každopádně dozvíte v pátek večer. My se na vás budeme těšit v pátek večer na streamu, no a pro dnešek čau čau. Ahoj.